Tohle video asi nebude dávat takhle ze začátku úplně smysl. My jsme se rozhodli vynechat Kerosene Creek, proto se vám tady hlásíme z dalšího městečka. My jsme teďka na cestě do Hamiltonu, ale po cestě jsme se zastavili ve městečku Cambridge, což je takový malý anglický město, jsou tady ty viktoriánské domečky, jako v Cambridge, kde jsem byl já v Anglii, akorát tady není taková ta říčka, kde se jezdí ty lodě jako v Anglii, ale teče tady řeka Waikato. My se jdeme projít po hlavní ulici a jdeme se podívat, co tady Cambridge nabízí. Úplně upřímně řečeno, tady v Cambridge toho za stolik není, jsou tady takový ty baráčky akorát a to je tak nějak všechno. Takže my jsme tady udělali takovouhle rychlou zastávku a teďka vyrážíme do Hamiltonu a tam navštívíme zadarmo botanické zahrady. Ale když už nic tady takhle toho tolik není, tak je tady alespoň nádherný podzim. Ty barvy, to je prostě úplně úžasný. Je to super. Ale zároveň Cambridge je i známá koňma, jsou tady známý dostihy a jsou tady jakoby všude stáje a tak, které jsou pro jedny z nejvýznamnějších na celém Novém Zélandu. Tak jedeme do Hamiltonu? Jo. Tak jsme konečně dorazili do Hamiltonu. My se nacházíme teďka v Hamilton Gardens, což jsou ohromné zahrady, které jsou úplně zadarmo. A dokonce v roce 2014 byly vyhodnoceny jako jedny z nejhezčích zahrad na světě. Takže my si to jdeme všechno projít, měly by tady být anglický, japonský, čínský a novozélandský zahrady. Je krásně, jsme v zahradách. Konečně už nefouká ten šílený vítr. Ten vítr byl šílený. Hází celou dodávkou, ty jo. Hrozný, hrozný bydlet v dodávce. Tohle je přesně důvod, proč země, kterou já chci navštívit, je Japonsko. Takovýhle zahrady, tady ty nádherný podzimní barvy, takovýhle tady ty chrámy, prostě je to úžasný. Tak co, líbí se ti tady? Jo, líbí. Teďka budeme procházet takovouhle bambusovou alejí. To je úžasný. Wow. Hele. Tyhle zahrady jsou příjemná změna. Protože jsme ve městě, ale jsme jakoby dál od moře, protože tady není moře v Hamiltonu, je to vnitrozemský jakoby město. Nejsou tady hory, je to prostě zase úplně něco jiného, než co jsme viděli. Jsme přišli do zahrad italské renesance a tady to je jednoznačně nejkrásnější nazdobený. Já jsem říkal, že si připadám jak v Římě a nebyl jsem zase tak daleko od pravdy. Mimochodem, co se týče Hamiltonu, jakože přímo města Hamilton, tak je to jedno z těch větších měst. Je tady asi 204 tisíc obyvatel a takhle velké město jsme tady vlastně neviděli od dob, kdy jsme vlastně byli v Falklandu ještě. A jakoby, že to město je ve vnitrozemí, tak nemá toho tolik co nabídnout, jako třeba Rotorua, kde je prostě ohromný turistický vyžití, je tam to jezero, jsou tam hory, pak další města, jako jsou třeba u moře, jako je třeba ten Mount Manganu, je pak to Whakatane a tak, kde jsme byli předtím, tak tyhle místa jsou prostě místa, kde můžete něco dělat, jakmile jste vlastně blízko moře nebo hor, můžete jít buď to na trek, nebo se můžete jít koupat a tak. Prej, centrum města, do kterého my teda nepojedem, se hodně mění, jsou tady hotely, kavárny, restaurace a všechno jakoby se tak nějak rozrůstá, ale my teďka přejedeme Hamilton
Hamilton a pojedeme do surferského městečka Raglan, který není dostatečně velký na to, aby tam byly hotelové komplexy, ale zároveň není to ani tak nějak malý město, aby tam prostě bylo úplně mrtvo. Takže my se jdeme podívat a budeme tam koukat, doufám, když to stihneme, na západ slunce, protože Raglan by měl být jedno z nejhezčích měst na celém Novém Zélandu, kde jsou nejhezčí západy slunce. Ještě ale než se vydáme tam, tak tady projdeme tropické zahrady. A upřímně řečeno, tady to trošku vypadá, jako když jsme byli v Singapuru. My jsme tady našli takovou malou maorskou vesnici. A je to napodobení toho, jak asi v minulosti maorské vesnice vypadaly. Tady je takováhle ohromná vstupní brána. Takhle nějak. Já jsem teda řekl, že maorská vesnice, ona to není úplně tak vesnice, jakože spíš pohřebiště. Takže takhle nějak vypadalo maorské pohřebiště. Teď jsme přišli do historických Tudorovských zahrad a ty vypadají zase úplně jinak než všechny ostatní. Jsou tady rytíři, mají tady udělané jakoby bludiště prostě z keřů, je to nádherný. Alenka v říši divu. Pozor, jedu! Hamiltonský zahrady nás zatím teda jako příjemně překvapují, je to tady fakt krásný. Takže pokud máte cestu Hamiltonem a budete na Zélandu a nevíte co dělat, tak se tady rozhodně zastavte. Za prvé je to zadarmo a za druhý se tady rozhodně nebudete nudit a je to úžasný na fotky a na podívání. A my vyrážíme teda do Raglanu, kde doufáme, že stihneme západ slunce, protože sluníčko by mělo zapadat za nějaký 2 hodiny, takže to budeme mít jen tak si myslím časově. Uvidíme, každopádně Hamiltonský zahrady za nás úplně úžasný. Tak tohle je náš placený kemp na dnešní noc, tady s tím nádherným výhledem. Mimochodem majitel tady toho kempu bydlí tady v té lodi, takže je to takový šílený všechno. My jsme ještě teda nezaplatili, protože majitel jsem volal a psal, ale ten se zatím neukázal a neozval se, takže my tady jdeme zaparkovat a budeme dneska tady. Každopádně zítra vám ukážeme celý Raglan, takže do té doby zatím čau. Dobré ráno, tak my jsme pořád na cestě do Raglanu, je tady náš druhý den cestování tady po západním pobřeží. My jsme se teďka akorát zastavili podívat tady na vodopády Bridal Whale Falls, ale jdeme sem rozděleně. Verča už tam byla, teďka jdu já a je to z toho důvodu, že se tady strašně krade a vybírají se tady auta, takže nechceme, aby se nám to stalo, takže jsme se na základě toho vyměnili takhle. Takže Verča teďka přišla, teď se tam jdu podívat já. Těm vodopádům vede asi 10-minutová stezka takovýmhle nádherným pralesem. Je to prostě úžasný a dokonce tyhle vodopády jsou v top 10 nejkrásnějších vodopádů na celém Novém Zélandu. A vodopád je vysoký 55 metrů. Tohle jsou rozhodně ty nejkrásnější vodopády Svajerere Falls, který jsme viděli u Matamaty minule. Tady to jezírko dole má dokonce 5 metrů, ale jsou tam prej ohromný balvany, takže se tam nedoporučuje plavat. Aha. Tak jsme to zvládli konečně do Raglanu. Z toho, co jsme tady zatím stihli poznat, tak je to nejstylovější město tady na celém Zélandu. Tady to je samý skate shop, surf shop, jsou tady kavárny, už jsme stihli jedno kafe, jednu horkou čokoládu. Budeme se tady podívat na ty krámky, koupíme si nějaký pohledy, možná nějakou nálepku na auto a tak. A potom se pojedeme podívat na pláže, které jsou vlastně tady takhle trochu dál za městem, protože kdyby byly tady, tak to město prostě neexistuje, tady jsou zpravidla velký vlny. Je to tradiční surfařský novozélandský město a je to tady fakt úžasný. Tak jsme právě dorazili na pláž. Tady ty vlny, to je masakr. Už se nedivím, proč je Raglan známý ohromnýma vlnama a hlavně proč je surfařský město. My jsme zaparkovali teďka tady, máme takovýhle nádherný výhled na oceán.
dáme si tady takovou malou svačinu, ale já vám ukážu za prvé ten výhled a za druhý ty ohromný, nádherný vlny. Tyjo, tamhle vzadu na moři je normálně vidět, jak tam prší. Tak já jsem chtěl lítat dronem, ale nejde to, protože jsme v nějaký no-fly zone, protože tady je nějaký malý letiště někde a on prostě nevzletí. Já prostě se snažím, i bez GPSky jsem to prostě zkoušel a on prostě nevzletí. Takže já ho mám tady takhle připravený na stole, ale bohužel se lítat nebude. Takže vám to můžu ukázat pouze takhle. Takováhle ohromná pláž tady je. A takovýhle mega vlny všude. To je mazec. Prej se tady vyskytují tulení, delfíni a dokonce i kosatky. Udělala sváču, dáváme si polívku tady s tím nádherným výhledem a potom se pojeme nejspíš projít asi dolů na tu černou vulkanickou pláž. Celý tohle pobřeží je vulkanický, to znamená, že všechny tady ty pláže mají černý písek. Novinka, jdeme lepit další nálepku. My se teďka jdeme podívat na pláž, kterou jsme sledovali předtím z toho útesu a my jsme neviděli žádný surfaře tam ze zhora, ale teď, když se podíváte tady, tak si myslím, že jich tady takhle pár je. To je zima. Budeme surfovat? Ne. Ale půjdeme někdy surfovat? Uvidíme, možná na jaře nebo v létě. Teď jako tady je pěkná kosa, no, ale jako lidí tady je hodně. Malem nás dala vlna, Veru. Jo, ale stejně to je jenom voda. Jako co by se stalo? My jsme se s Verčou rozhodli, že tady projedeme celý pobřeží, podíváme se na všechny zálivy a Verča dokonce říká, že tamhle ten další záliv, že má daleko větší vlny než je tady ten. Což nechápu, protože tady dole jsou tady ty vlny úplně ohromný. A já jsem na to zvědavý. Viděl jsem, jak jel. Tak my jsme zpátky v autě, tady to je zakončení, nádherný zakončení návštěvy Raglanu a Hamiltonu,
Každopádně Raglan za nás je asi jedno z nejhezčích míst, co jsme tady zatím viděli, viď? Asi jo, no, vlny jsou tady obrovský. To je a dneska bude dokonce i krásný západ, si myslím, protože tam je modro. To jo, no. Včera jsme ho prošvihli, protože jsme přijeli díl, ale je to tady fakt úžasný. Takže pokud budete na Zélandu, tak se zastavte na západním pobřeží v Raglanu. Tohle je za nás všechno a do příštího videa. Zatím čau. Čau.